Spousta soutěží, dětské vystoupení a dobrá nálada. To vše patří k vítání prázdnin, kterých už se také školáci v Mikulovce nemohou dočkat. Pro ně připravili na místním hřišti dětský den, na kterém se mohli rozloučit se školním rokem. Aby ty děti na ty prázdniny odcházely spokojené a šťastné. Z tohoto důvodu třeba tady máme nafukovací atrakce, máme tady hasiče, kteří pro ty děti připravili skvělý program. Asi největším lákadlem pro děti ale byly zbraně. Ty sem přivezli ukázat vojáci ze 102. průzkumného praporu generála Palečka z Prostějova. Dovezli jsme dětem ukázat prostředky průzkumu. Vlastně jsou to prostředky, kterým získáváme informace o protivníkovi, jeho technice, budovách a tak dále. A přijeli jsme taky ukázat techniku, s kterou působíme, na které cvičíme taktiku a různé jiné věci. Děti se dívali do dálkoměrů, vojáci jim vysvětlovali princip, jak se zbraně rozkládají i jak se s nimi míří. Předvedli i novinku Bren 805 z české zbrojovky. No asi nejlepší je tady to auto pro kluky a ještě má být hasiči mají mít nějakou pěnu, tak ta byla i loni a bylo to super. Pro ně je to všechno pěkné. Soutěže, hlavně pro našu vnučku Konici. Finish akce už patřil hasičům. Kromě těch z Mikulůvky a blízké Jablůnky se tu předvedl i tým z Valašsko-Meziříčské Dezy.